To sdílení elektřiny do té tzv. skupiny sdílení elektřiny se mohou zapojit jak soukromé osoby, tak právnické osoby, to znamená firmy nebo třeba neziskové organizace, může tam být zapojena obec, třeba s nějakou svojí obecní budovou nebo se školou a podobně, toto není nějak omezeno. Já bych nazvala výhody sdílení elektřiny jako 3E. Je to výhoda ekonomická, energetická a výhoda ekologická. Ekonomická znamená, že mám nižší účet za elektřinu, protože já mohu dostávat, získávat elektřinu za nižší cenu v rámci té sdílené elektřiny. Výhoda energetická je energetická soběstačnost, že nejsem závislá na velkých dodavatelích elektřiny, ale mám elektřinu, kterou si v rámci té komunity vyrobím sama. A výhoda ekologická je, že podporujeme dekarbonizaci a že vlastně ta elektřina pochází ze zařízení na obnovitelné zdroje. Cena, za kterou já budu sdílet elektřinu, není nějak regulovaná. Je na členech té skupiny sdílení, jak se domluví, za co si tu budu tu elektřinu sdílet. Je možné stanovit cenu za hodinu, je možné si říct, že se bude třeba platit nějaký měsíční paušál, je možné jí sdílet úplně bezplatně anebo třeba výměnou za nějakou službu. To už je na dohodě těch členů v té skupině.